Čokoládový dort s mandlemi. Na přípravu receptu budeme potřebovat 115 g tmavé čokolády nalámané na kousky, 115 g másla, 140 g cukru, 3 celá vejce, 60 g mletých mandlí, 30 g strouhanky, půl lžičky prášku do pečiva, 1 lžičku mandlové trestě, 1 polévkovou lžíci brandy, na polevu 115 g tmavé čokolády, 60 g másla. Čokoládu vložíme do horké vodní lázně a za občasného míchání ji rozehřejeme. Máslo a cukr spěníme a po jednom zašleháme žloutky. Potom zašleháme čokoládu, přidáme mandle, strouhanku, prášek do pečiva, brandy a mandlovou trest. Opatrně zamícháme. Nakonec zlehka vmícháme sníh ušlehaný z bílků. Těsto vložíme do formy vymazané máslem, vysypané hladkou moukou a vyložené pečicím papírem. Dort pečeme v troubě vyhřáté na 180 stupňů asi 35 minut. Nad párou rozehřejeme máslo a čokoládu, promícháme, odstavíme z plotny a necháme vychladnout.
Upečený dort necháme vychladnout. Povrch dortu potřeme čokoládovou polevou a necháme ji stuhnout.